Rej Masek a Maškar, zpěv a tanec, stánky s mastnými pochoutkami a přípravy na průvod. Tak to vypadalo v sobotu 14. února dopoledne před klubem Zubří. Členové a příznivci místního valašského souboru Beskyt přichystali tradiční masopust. Dnešním dnem vlastně máme takové poloviční jubileum, protože je to 5. ročník masopustu, znovu obnovené tradice, protože dlouho masopust Zubří nebyl. Takže po 5. už za sebou se nám podařilo tady tuto akci zorganizovat. Součástí programu byla také soutěž o tu nejvypečenější a nejchutnější domácí koblihu. Tentokrát se ochutnávalo a hodnotilo 6 přihlášených vzorků. Před tím samotným vyhlášením z publika si vybereme 3 dobrovolníky, kteří se stanou porotci, nezávislými porotci. Potom dostanou vzorky, o kterých neví vůbec, čí jsou jenom očíslované. Určujeme jenom toho prvního, to ostatní pořadí je všechno druhé místo. Dobré je to. Než se průvod Masek vydal do Zuberských ulic, musel o svolení požádat starostu města. A abychom mohli zpěvem, tancem a hudbou podpořit začátek masopustu a slibujeme, že se budeme chovat vkusně. Pak už se Beskyťáci se svými příznivci chystali na zdolání několika kilometrové trasy. Jako každý rok to bude hodně náročné. Asi jdeme od 11 do 3 hodin, takže představte, půlka Zubří obejítého, hodně zastávek a je to samé jídlo, samé pití, je to úžasné. Na cestu bylo samozřejmě potřeba se posilnit, jak jinak než pravou valašskou klobásou. Na zdraví!